Na protiproudu Petra Hájka vyšel článek Spiknutí Deep State, Harrisová a stíhání tzv. nenávistných projevů. Ale ani Trump není k vládě s velkým V zcela imuní. USA se mění ve vojenskou diktaturu. Vyhlásí Pentagon stané právo a začne zavírat nepřátele státu? John Whitehead a Nisha Whiteheadová se týden před prezidentskými volbami v USA ptají, Zda se pod rouškou vyostřené volební kampaně nepřipravuje drastické omezení občanských práv a svobod a nastolení staného práva proti všem, kteří se chtěli postavit plánům hlubokého státu, uhnízděného uvnitř státní mašinérie. Američané, zaujatí dramatizovaným volebním soubojem mezi Donaldem Trumpem a Kamalou Harrisovou, zapomněli na množství způsobů, jakými vláda. Denodenně pošlapává jejich svobody. Obzvláště znepokojující je, do jaké míry se lidé na obou stranách nechávají Trumpem i Harrisovou ovlivňovat v kritických otázkách dneška a selektivně si vybírají jen to, co chtějí slyšet, když to na opozici vrhá negativní světlo. Harrisová a její stíhání tzv. nenávistných projevů. Ať už jde o imigraci a kontrolu hranic, zdravotní péči, národní bezpečnost, nekonečné války, ochranu svobody projevu nebo militarizaci americké vlády. Pro začátek je tu dvojí metr pro svobodu projevu: svoboda projevu pro mě, ale ne pro tebe. Kdy se ochrana podle prvního dodatku vztahuje pouze na ty, s nimiž můžeme souhlasit. Navzdory tomu, že Herisová tvrdí, že je zastánkyní právního státu, což je v našem případě americká ústava, neštítí se potírat tzv. nenávistné projevy. V tom se Herisová neliší od těch, kteří na pravici i levici stále vyjadřují nechuť k neregulovanému svobodnému projevu na internetu, zejména pokud jde o projevy, s nimiž nesouhlasí. Pak je tu Trump. Který nikdy nebyl příznivcem ochrany svobody projevu pro své kritiky, a který se obzvláště hlasitě vyjadřoval o tom, že chce, aby armáda porazila radikální levicové šílence, které nazval vnitřními nepřáteli. Bude deep state vládnout i za Trumpa? Kdyby šlo jen o nebezpečí omezení svobody projevu, už to by bylo dost znepokojivé. Ale Trumpovo nadšení, pro využití armády k zásahu proti domácím nepřátelům státu by mělo u lidí vyvolat varovné signály. Zejména v době, kdy Ministerstvo obrany nedávno znovu vydalo směrnici 5.2.4.0.1, která zmocňuje armádu k pomoci orgánům činným v trestním řízení v situacích, kdy se důvodně očekává konfrontace mezi civilními orgány činnými v trestním řízení a civilními jednotlivci nebo skupinami. Tak to vypadá stané právo. Vláda síly, která se při prosazování své moci spoléhá na armádu, a přesně toho se zakladatelé Ameriky obávali. Proto se rozhodli pro republiku vázanou právním řádem, americkou ústavou. V reakci na obavy, že armáda bude využívána k vnitrostátnímu policejnímu dohledu, přijal Kongres v roce 1800. 78. Zákon POSE Comitatus Act. Podle něhož je trestné, aby vláda využívala armádu k zatýkání, prohlídkám, zabavování důkazů a dalším činnostem, které provádí civilní policejní složky. Rostoucí militarizace policie, používání sofistikovaných zbraní proti Američanům a rostoucí tendence vlády zaměstnávat vojenský personál na domácí půdě obešly zákony které vždy v historii platily. Jako je právě zmíněný Posse Comitatus Act. Tím se za posledních 240 let Ústavní republika změnila ve vojenskou diktaturu vydávanou za demokracii. USA se mění ve vojenskou diktaturu. Bohužel se zdá, že většinu američanů skutečnost, že se Ústavní republika mění ve vojenskou diktaturu, převlečenou za demokracii, příliš netrápí. Semínka chaosu, která byla v posledních letech zaseta, jsou součástí plánů Deep State na zavedení staného práva. Stačí se podívat na knihu Megacities – Budoucnost měst, vznikající složitost. Školicí video Pentagonu vytvořené armádou pro velitelství speciálních operací USA. Výcvikové video má pouhých pět minut, ale vypovídá mnohé o smýšlení vlády a o jejím pohledu na občany a o tzv. problémech. Na jejichž řešení musí být vláda v blízké budoucnosti připravena prostřednictvím staného práva. Ještě znepokojivější je však to, co toto vojenské video neříká o ústavě, o právech občanů a o nebezpečí použití armády k řešení politických a sociálních problémů. Výcvikové video předpokládá, že do roku 2030 se v USA rozpoutá peklo nepokojů. Již nyní jsme svědky rozkladu společnosti prakticky na všech frontách. Instrukce Pentagonu, ze kterých mrazí vláda, očekává potíže, občanské nepokoje, což je kód pro cokoli co spochybňuje vládní autoritu, bohatství a moc. Podle výcvikového videa Pentagonu, které vytvořila armáda pro velitelství speciálních operací USA, připravuje americká vláda své ozbrojené síly na řešení budoucích vnitropolitických a sociálních problémů. Ve skutečnosti, jak již opakovaně řečeno, jde o stané právo, vydávané za starost o bezpečnost státu. Mrazivé pětiminutové video z výcviku, které server The Intercept získal na základě žádosti o informace o svobodném přístupu k informacím a které je k dispozici na internetu, vykresluje zlověstný obraz budoucnosti. Budoucnost, na kterou se armáda připravuje, je země, která je sužována zločineckými sítěmi, nevyhovující infrastrukturou, náboženským a etnickým napětím, chudobou a slumy, Všudy přítomnými skládkami a odpadky, přetíženými kanalizacemi, rostoucí masou nezaměstnaných a uzavřenými bloky měst, v níž budou elity chráněny před zbytkem společnosti. A pak přichází to hlavní. Po třech a půl minutách dystopického výcvikového videa Pentagonu zlověstný hlas vypravěče hovoří o nutnosti vysušit bažiny. Vláda přijala vlastní plány na vysušování bažin. Jenže k vysušování bažin v amerických městech chce využít armádu, která bude útočit na civilisty a vyvolá tak vážný konflikt ve společnosti. Deep State stojí nad demokraty i republikány. A kdo jsou tito civilisté, kteří se neúčastní bojů? Podle Pentagonu jsou to protivníci, jsou to hrozby. Jsou to nepřátelé. Jsou to lidé, kteří nepodporují vládu. Slovem vláda, a nemám teď na mysli stranickou byrokracii republikánů a demokratů. Mám na mysli vládu s velkým V, zakořeněný Deep State, který není ovlivněn jakýmikoliv volebními výsledky, nezměněn občanskými hnutími a postavil se zcela mimo dosah zákona. V budoucnosti na kterou se tato podzemní nevolená vláda připravuje, na nás nebudou pohlížet jako na republikány nebo demokraty. Budeme pro ní nepřáteli státu. Je čas se probudit a přestat se nechat obelhávat propagandou Deep State.